Myslím, že se tam poznáte z toho umělého zvuku, že se přidáte, že se konečně zaspíváte se. Takže jestli pak víte, kdo dělá
převážnou část té show celého toho ACDC. Ano, je to ten blázen v tom saku. A jeho jméno je? Kdo pak to ví? Kdo ví, jak se jmenuje ten blázen v tom saku? Angus, právě tak si to zkusíme všichni společně. Zkusíme. Angus! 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 Přijďte mi tam vzadu! Angus! Dobrý, no, na suchý návod to bylo tak špatný. Doufám, že na ostro se zlepšíte, protože bude stát za to. On vám potom možná něco ukáže. Ukáže. Já už nemůžu česky. To je high voltage.